praváci minus 30, levá 6 vlevo, 20, pravá 7 minus 7 dlouhá, váže pravá 7 přes horizont, váže levá 5, 10, pravá 7 minus široká, 51, pravá 5 plus pravo, váže levá 6 minus 40, levá 6 utáhne hned, 10, pravá 7 minus utáhne, 10, levá 6 je dlouhá vlevo, váže pravá 7 dlouhá, 51, pravá 7 plus 10, levá 6 minus, 10, pravá 5 minus přes horizont dlouhá, 22 na skok 7, 150, brzda horizont 40, pravá 6 úzká, 20, pravá 8 plus široká, 40, levá 3 skok, do pravé 1, 40, levá 5 minus, 40, levá 7 minus, vlevo 20, pravá 7, 20, levá 7 minus, dlouhá utáhne, 20, pravá 7, 8 minus, široká moc, 40, pravá 6 minus, dlouhá, utáhne 6, 20, levá 7 tunel, váže pravá 7 ven. Ještě jedno kolo. 50, levá 4, 50, pravá 3 minus, 30, levá 6 vlevo, 20, pravá 7 minus 7 dlouhá, váže pravá 7 přes horizont, váže levá 5, 10, pravá 7 minus široká, 51, pravá 5 plus pravo, váže levá 6 minus, 40, levá 6 utáhne hned, 10, pravá 7 minus utáhne, 10, levá 6, 5 dlouhá vlevo, váže pravá 7 dlouhá, 51, pravá 7 plus, 10, levá 6 minus, 10, pravá 5 přes horizont dlouhá, 22 na skok středem, 150, brzda horizont 40, pravá 6 úzká, 20, pravá 8 plus široká, 40, levá 3 skok do pravé 1, 40, levá 5 minus, 40, levá 7 minus, vlevo 20, pravá 7, 20, tady ta 6 plus potom bude, jo? Jasně, levá 7 minus, dlouhá utáhne, 20, pravá 7, 8 minus, široká moc, 40, pravá 6 minus dlouhá, utáhne 6, 20, levá 7 tunel, váže pravá 7 ven, a je to cíl, 20, levá 4, dobrý.